kapitola sčítání 4 plus, 3 plus, 2 plus odčítání 16- minus 17- minus 18- minus, strana 7 cvičení 5, přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění, vypočítejte a napište odpověď, přečteme si slovní úlohu. Pavlík a Jolanka pojedou v létě na tábor. Okolik dní bude. Pavlík na táboře déle než Jolanka. Zase jedna ze slovních úloh, kde není žádné číslo. Musíme vyhledávat, kde v grafickém znázornění. Podíváme se do grafu. Pavlík znázorněný dlouhou zelenou přímou čárou sahá až sem. A kolik pak to je? Tady je 10, tohle to bude 20. Minus 3, 1, 2, 3, 17. Takže Pavlík si pobude na táboře 17 dní, tak to teda je dlouhý tábor. Tak, co Jolanka? 10, o jedno menší, 9, kratší tábor. No a cože to máme počítat? Okolik dní bude Pavlík na táboře déle než Jolanka? To je tady znázorněno touhletou svorkou s otazníkem. Ano, je to tato ta vzdálenost na grafu. Tak, jak to vypočítáme? Když od většího čísla 17 odečteme to menší, minus 9 rovná se 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dní je rozdíl mezi těmi pobyty. Tak, a ještě jednou otázku. Okolik dní bude Pavlík na táboře déle než Jolanka? Odpovídáme Pavlík, velké písmeno, jméno a začátek věty. Pavlík. Pavlík. Kdo neví, jaké i, klidně se podívejte. Pavlík bude. Bu. Na. Předložka zvlášť napsat. Táboře. Tá. Bo. Ře. Pozor, taboře tábore, táboře o osm dní dítini. Ní je měkká sou, e, slabika, ní je měkká souhláska, takže píšeme měkké i a píšeme n a měkké i dlouhé dní déle. To bych zapomněl, jsem se zapovídal o dní, a už bych zapomněl zapsat poslední slovo déle déle tečku na konci. Tak doufám, že se vám to podaří z grafu odečíst dobře vypočítat a napsat správně celou odpověď.